Ve videu našeho zákazníka se podíváme, jak si sám vyměnil starou opotřebenou vodárnu se sacím čerpadlem a velkou tlakovou nádobou za novou vodárnu s frekvenčním měničem. Pořídil si stavebnici Megaset pro studny. Nástěnný panel přišrouboval na původní potrubí od studny připojil na vstup do filtrů. Si 1 metr před filtry nainstaloval tékus s odbočkou pro zahradní domek. Systém vodáren EcoSmart umožňuje odbočku zhotovit kdekoliv na potrubí mezi čerpadlem a měničem. Podívejte se i na nezbytnost dvojité filtrace. Náhle se změnila čistota vody pramene ve vrtu, ale díky filtrům teče do domu stále čistá voda a nejsou ničené rozvody a spotřebiče. Na výstupu z filtrů je hlavní uzávěr vody do domu a odvodňovací ventil. Vrt je 10 metrů od sklepa a je pouze 16 metrů hluboký. Ve vodním sloupci je menší zásoba vody. Proto si majitel ve Skružích zhotovil plastovou akumulační nádrž, kterou plní vodou z vrtu. V akumulaci je ponorné čerpadlo Eco 5 řízené frekvenčním měničem. Původně byl v akumulaci sací koš s klapkou a nasávací čerpadlo bylo ve sklepě. Zde vidíte trubku od čerpadla z vrtu. Vlevo je fitinková sestava s pojišťovacím ventilem od nové vodárny. Pod sestavou visí ponorné čerpadlo Eco 5 s plovákem proti chodu na sucho. Zde trubka a kabely od čerpadla a plováku do sklepa do nástěnného panelu. Podívejte se na původní vodárnu. Nasávací čerpadlo bylo zcela nevhodně instalované výškově pod sacím košem. Sací potrubí bylo výše než čerpadlo, to se zavzdušňovalo a vzniklá bublina přerušovala vodní sloupec a vodárna se tak stávala nefunkční. Velká tlaková nádoba s tlakovým spínačem zbytečně zabírá cenný prostor. Čerpadlo bylo hlučné. Nová vodárna je zcela tichá. Spoje hadicového připojení a mnoho spojů plastovými spojkami pouze zvyšovalo možnost přisávání vzduchu a tedy poruchy vodárny. U nové vodárny s ponorným čerpadlem spousta problémů zmizela. S novým systémem je majitel velmi spokojený. Pošlete nám video vaší staré i nové vodárny a ukažte ostatním, jak snadné to je. Sledujte YouTube kanál Mistra Karla, ať se dovíte zase něco nového.